A víte co? Začneme pohádkou. Tou mojí sobotní, o kterou se s vámi chci podělit. Samozřejmě exkluzivně v Prásku. Tamhle za tou stěnou bylo to, na co se každá nevěsta těší, svatební šaty. Svatební šaty, prstínky, tam se odehrávalo, to bylo nejtajnější zákulisí, tam se skoro nikdo ne. A teď rovnou skočíme do žebříčku největších lhářů českého showbiznesu. Tak kdo pak se nám tu umístil na páté příčce? A přímo před Státní operou je teď naše reportérka Veronika Petruchová. Veroniko, mohou se na ples ještě zájemci dostat? Ani dnes nechybí soutěž. Hned čtyři z vás získají dárkový balíček produktů od drogerie parfumerie Rossmann v hodnotě 1000 korun. Každý výherce navíc obdrží dárkovou kartu drogerie parfumerie Rossmann v hodnotě 500 korun. Stačí, když během vysílání správně odpovíte na soutěžní otázku, jakou postavu hraje Václav Svoboda v seriálu Ulice. Pište na soutěž.prask@nova.cz. Prásk je zpátky a my popojedeme v našem žebříčku největších lhářů. Máme tu pána, který neustále něco tutlal a tutlal, no a těžko se pak z toho vymotával. Tak koho pak máme na čtvrtém místě? Každého sem tam potrápí nějaké to kilo navíc. Někdy už nejde ale o krásnou postavu, ale také o zdraví. Své o tom ví i vám jistě dobře známý herec, který se rozhodl svou váhu 124 kilogramů stáhnout pod metrák. A jak vypadal jeho start? Se nemá. To nám vtloukali do hlavy už od útlého dětství. A když pak nějaká lež vyjde na povrch, je z toho společenské fopa, zvlášť když jde o naše celebrity. Podívejte se tedy, kdo se díky lhaní vyšplhal na třetí místo. Pravidelně pro vás sledujeme zdravotní stav Karla Gotta a ani dnes neuděláme výjimku. Je to rubrika Vizita u Karla. Posuneme se v žebříčku našich slavných Pinokiů. Kdo pak další zavařil hlavy novinářů i fanoušků, nejspíš vás překvapí, že na stříbrném místě není muž, ale tentokrát žena. Tuhle sezónu jsme si zimy opravdu moc neužili, tak co kdybychom se začali hned těšit už na léto. My vám teď exkluzivně a jako první ukážeme, jakými bikinami se budou pyšnit v létě krásky na plážích. No tak na to jsem sama zvědavá. Na prvním místě máme páreček, který si pěkně vystřelil nejen z novinářů, ale také z fanoušků. No a výsledek? Naštvaní byli snad úplně všichni. Kreatorka SA a vydrželo to 3 měsíce a dokonce pan Železný si tenkrát jako ředitel televize myslel, že jsme dvě a přesvědčoval, volejte řediteli, přesvědčoval diváky o tom, že jsme dvě, protože nás viděl. Já se mu doteď za to zase omlouvám, jo. Ale pak to prasklo, bylo to teda, to byla lež. Ano, byla to lež, jako věž. Jsme na konci a budeme opět odměňovat. Václav Svoboda hraje Lumíra. Dnešní výherce dárkové karty a dárkového balíčku drogerie parfumerie Rossmann najdete na webu prask.tv. Buďte s námi i ve spojení na Facebooku a napište nám, koho byste rádi vyspovídali příště. Těšíme se na vás zase za týden. Na viděnou.